dál. Víš, jak tam padají ty kameny? Jinak Řezná hlava je jedno chvíli rozhozená dvojitými velikými zláty, jedno velikými zláty pro lidi. Ty samozřejmě je jediná, který dosahuje ty rozdíky kolem 15 km, tak samozřejmě rychlosti kolem 30 km. Takže vidíme, že ale dívej sebe, ty. Mě děkujeme, že jsem tady to za opravdu ukáže. Pozdravím svých prastů, přivítáme za budoucí.